Jednou chodil světem medvědář Kuba Kubikula. Jsem nějaký dlouhý a jdu do světa. No přece v pohádkách se vyskytuje speciální druh dědečků, kteří za krajíc chleba vyvádějí divy. Do čista nic nedám, na strašáky. A už se tě vůbec nebojím. Prohlédl Ambrože a konstatoval. Vážení kolegové, toto je takzvané strašidlo. Jmenoval se Chachacha a popletl všechno na světě. Fakt. Řekl třeba, tamhle je babička a ona to byla krabička. Slepici si pletl s čepicí, no vidíte ho. Teď si zrovna plete bambuly s vlastním nosem.